Kaplička, jestli znáte trošku Brno, tak budete vidět, kde to je. Kde je v Šapovřeskách kaplička, to divo ví každá babička. Jede tam jedenáctka a taky trojka. Dvojka Cimé, ta jede přece na Modřice. U kapličky stojí lavička, s dědečkem tam sedí vnoučata. Babička je totiž doma, peče husu s knedlíkama v troubě značky Mora. Hej, Mora, Mora, Moravěnka.